Dobrý večer. Dobrý večer. V Česku je zima, mráz, sníh, plískanice, no tak jsme se rozhodli, že vás trochu zahřejeme. Přesně tak, nezdravíme vás z našeho studia, ale přímo z Dubaje. Chtěli bychom vám ukázat pár míst, která rozhodně stojí za to. Přesně tak, tak pojďme rovnou na věc, ať to všechno stihneme a začneme jednou takovou žhavou kauzičkou. Klára Isová má konečně chlapa. Na premiéře filmu Všechno nebo nic se nám přiznala, že je po mnoha letech znovu zamilovaná. A i když přišla ještě bez nového partnera, zářila štěstím. Já jsem teďko byla strašně let single. Teď teda úplně single nejsem, ale je to strašně krátká doba. Prozradíte nám třeba něco, jaký to je? Nebo pak kdo to je? Teď už nemůžu mlžit, už jsem to tak jako řekla, tak už nemůžu nic moc jako... říkat, že ne, a já jsem ráda upřímná a jsem pravdomluvná, takže jo, jsem zadaná. Já mám tentokrát takový jako klid a jsem taková až jako příjemně překvapená. Neplánujeme, jestli to bude do zítra nebo na týden nebo na 10 let, nevím, a je mi to jedno. Novému filmu Všechno nebo nic se už začalo říkat český deník Bridget Jones. Teď s nikým nespím. Evidentně. Lárka, vy to máte v životě? Všechno nebo radši nic? Někdy ty věci třeba nejdou, ale... když člověk má tu trpělivost, třeba je zkoušet a opakovat a učit se, tak ono to časem jde. A já si myslím, že to teď víc preferuju. Všechno nebo nic. No, u mě je to složitější. Já nejsem, myslím, extrémní ani na jednu stranu. Som žena a som herečka, takže občas mám sklony k hyperbolizovaniu, že chcem všetko, ale v skutočnosti som, myslím si, že veľmi umiernený typ. Kompromisy nie sú dobré. Kompromisy v živote nejsou dobré, ale niekdy sú rozumné. Ja preferuji všechno nebo nic, jak v profesním živote, tak v lásce. Miłość, jeżeli chodzi o pracę zawodową. To rozhodovanie, aby človek bol spokojný, tak je vždycky srdcom. Ja by som radšej všetko, to je tá láska, alebo potom radšej nič. Dávejte na sebe větší pozor. Jestli chcete odhalit tajemství toho, jestli všechno, anebo nic, běžte do kina. Daniela Révaj, Prima FTV.